Kolegyně a kolegové, vítám vás na už 16. setkání klubu Jana Evangelisty Purkyně, který tentokrát je věnován specializačnímu vzdělávání lékařů u nás a ve světě. Pan docent Šmucler odpoledne operoval a přijde během 10 minut, takže napsali jsme, že on bude tím hlavním moderátorem, tak já mu hnedka předám slovo. A chtěl bych jenom úvodem říci, že jsme vydali prvních 12 klubů, což je docela zajímavý soubor, jako knížku, která je k dispozici u nakladatelství Axony, které jsou tady fyzicky přítomní, teďko dostanou. Je tady k dispozici na první řadě. Doufám, že si všichni zajímavě počtete a chtěl bych vyvolat paní Hátlovou, která to celé přepsala a u každého toho klubu je taky QR kód, tak je možné se podívat i na mobilu nebo na nějakém počítači na to, co tam vlastně v těch diskuzích bylo řečeno. Tak, doufám, že se mi podaří paní Hátlovou přivést. Tak. Tak já vám moc děkuju, že jste nám to všechno přepsala. Děkuju moc. Děkuju. Tady máte od nás květinku a těším se na spolupráci na dalším svazkem. Chcete něco říct k tomu, jaká to byla práce? Ne. Ne, tak moc děkujeme. Děkuju. Můžete si vzít nějaké knížky samozřejmě, pokud vám dalo nakladatelství Axony, libovolný počet. Tak, víte, že situace kolem celoživotního vzdělávání je nadále složitá. V každém volebním období s tím něco ministři chtějí dělat, většinou se to nepodaří. Řekl bych, že velká část lékařů je nespokojená, zřejmě je tu ta kontrastující situace česká a německá, k tomu ještě řekne více pan docent Šmucler, který chtěl přivést dokonce jednoho v Německu odpovídajícího lékaře za to vzdělávání, a to se nakonec nepodařilo kvůli covidové pandemii. Takže já bych dal úvodem slovo panu profesorovi Škrhovi, který je předsedou vzdělávací rady ministerstva, a panu docentovi, který je členem, tak řekněte něco úvodem a pak už jsme zdiskutovali chvilku nahoře, zejména diskutér v této oblasti velký je pan profesor Pavko, který určitě toho řekne mnoho a je přítomen, takže doufám, že vyplníme rozumně čas a že hlavně Purkynka si udělá takový přehled, jaké jsou názory lékařů, všetně těch distančně přihlášených, který nám budou posílat své otázky, abychom si situaci vyjasnili v dalších jednáních. Tak prosím. Dobrý večer, kolegyně a kolegové. Já bych chtěl v první řadě poděkovat panu předsedovi České lékařské společnosti na vyvolání tohoto tématu, ale hlavně, abychom si ukázali, kde jsme, proti tomu, kde jsme byli. Ono mnohdy vidíme, že ten systém je úplně jiný a to můžeme potvrdit všichni, kdo odatestovali a vzdělali se před rokem 1990. To si myslím, že si můžeme všichni potvrdit, že jsme úplně někde jinde, protože do té doby jsme nehovořili o akreditaci, to slovo tady neexistovalo. Nebyla akreditovaná pracoviště, nebyly garanti vzdělávání, čili to všechno, co tady nyní vnímáme, je úplně někde jinde. A pak je tady ještě jeden moment, že do vzdělávání jako do všeho v naší společnosti může mluvit každý. To jsme taky nikdy nezažili. Prostě nikdy nebyla diskuse o tom, jestli mám jít nebo nemám jít k atestaci, co mám mít splněno, musel jsem mít určité penzum, musel jsem mít potvrzení od vedoucího pracoviště, že mohu jít k atestaci, ale to bylo všechno. V současné době jsme úplně někde jinde s tím, když žadatel předkládá, zdali má naplněný program, zdali skutečně splnil to všechno, zdali absolvoval na akreditovaných pracovištích a tak dále. Čili tento systém je mnohem složitější, odhlížím od první, druhé atestace, odhlížím od toho, že jsme de facto se dostávali po mnoha letech zase trošinku zpátky k tomu, že je tady kmen a říkáme, jestli je nebo není, více se blíží k první atestaci a celá řada tedy fenoménů, čili já to de facto pozoruji od roku 2005, protože vidím tady mnohé z vás, kdy jsme se setkali na půdě ministerstva, kdy se formovala
na podzim v roce 2005 výzva k akreditacím, akreditovaným pracovištím, to jsme zažívali, já jsem to zažil tedy u těch 87 specializačních oborů, tehdy, kdy jsme 2 měsíce měli trvale de facto jednotlivá zasedání. No a vidíme, kde jsme v současné době, ale to si myslím, že už můžeme se k tomu postupně dostat. Takže takto na úvod. Tak pan docent, chcete něco úvodem? Ano, já také velice děkuji za pozvání. Samozřejmě tato problematika je velice důležitá a je pravdou, že ve specializačním vzdělávání je spousta problémů, o kterých ostatně budeme také dneska hovořit. Na druhou stranu zase myslím si, že v poslední době se i hodně udělalo v těch posledních 10 letech. Především si myslím, že správným krokem byla jistá decentralizace a zapojení lékařských fakult do tohoto systému, aspoň v základních oborech. Má to jistou logiku, je tady jistá návaznost na pregraduální studium, je tady možnost většího zapojení tedy regionů a dalších pracovišť do toho specializačního vzdělávání. A byť někdy se zdá, že ten systém je tím zbytečně složitější, jistě o tom bude také dneska řeč, tak my si myslíme, že opravdu to byl správný krok a jako ostatně i zástupci lékařských fakult se snažíme, aby ten systém prostě fungoval tak, jak je možné nejlépe, a aby tedy komu dělali všechno pro vzdělávání pro naše mladé lékaře, kvůli kterým ostatně to všechno činíme. Takže tolik snad na úvod a já předpokládám, že asi se rozvine větší diskuze a že třeba někdo se mnou nebude úplně souhlasit, někdo třeba, jo, každý má nějaké jiné zkušenosti. Děkuju. Tak teď nevím, kde začít, jestli někoho z vás vyvolat, ale já bych řekl, že zajímavé je, jak složitá to je administrativa všechno. Jo? Když prostě sedíte v té akreditační komisi nebo vy jste v vzdělávací radě, tak vidíte, co ty nemocnice předkládají za papíry. Když se to celočesky sečte, tak jako jaká to je obrovská agenda. Já osobně si myslím, že čím méně by těch oborů bylo, tak je to prostě zralejší pro trh práce, protože všichni víme, že jsme s medicínou začínali. Takže se třeba změnilo spektrum operací, které provádějí chirurgové. Ty obory se prostě velmi mění. Takže jako čím člověk bude mít širší vzdělání a širší kvalifikaci, tím přežije od teďka za 50 let. Takže jako přijde mi, že paní ministryně Emmerová to s 80 oborama skutečně přehnala. Já sám jsem byl u toho, když se to reformovalo, takže tehdy já jsem poprvé viděl pana premiéra Babiše jednou průhonické sokolovně na schůzce, kterou vyvolal kolega Tesař, protože nefrologové byli ti, kteří byli přes 30 a vypadli z toho a prostě je naprosto logické, když se prostě rozhodnete, že pneumologie a podobné obory budou samostatné, tak logicky to našli nefrologové úkolně a výsledkem této schůzky bylo, že to tehdy skončilo na nějakých těch 42. Takže je prostě i velká otázka, kolik těch oborů vlastně má být, kolik těch je nástavbových a jestli ty nástavbové neakreditovat nějak jednodušeji. Takže těch otázek, které jsou, je velmi mnoho. A myslím si, že prostě čím jednodušší systém, tím lépe a hlavně čím systém blíží těm sousedním zemím, aby nám lékaři neodcházeli, to můžeme nechat na docentu Šmuclerovi pak. No. Jestli k tomu, k této otázce mohu, tak bych to vzal z pohledu Evropy. UEMS, kam jsem se dostal v roce 2001, tedy přesně před 20 lety, a dostal jsem se tam nikoli v cestou České lékařské společnosti, ale byl jsem vyzván z půdy Evropské diabetologické asociace, abych se zúčastnil za ně, za Evropskou diabetologickou vlastně společnost, tohoto zasedání. No a pak v podstatě se to přerodilo během 2-3 let v to, že jsem vlastně zastupoval a zastupuji Českou lékařskou společnost. Zažil jsem nepřeberné diskuse o tom a diskute se, kolik má být oborů a jak to je v jednotlivých zemích. Musím konstatovat, že každá země má svoje historické kořeny, svůj historický původ vývoje i specializačního vzdělávání a není možné, aby jedna země pro druhou se stala vzorem.
protože je to o něčem jiném. Je to o kvalitě získávání vzdělání a když se podíváme na tu otázku počtu oborů, tak je to obrovská plejáda od Belgie, které mělo 8 specializačních oborů, až po jiné země, které jsou srovnatelné s námi. Čili jako jistě můžeme i o tomto diskutovat, ale zase je to o tom pojetí, jak to v té zemi bylo i dříve a na co navazují. Čili je to, myslím, zástupný problém. Důležité je potom si říct, jaká je ta kvalita, ta je skutečně poskytovaná na straně jednak personálu, který školí, tedy školitelů, a na straně druhé, ale i těch školenců. Protože samozřejmě v tom jsou obrovské rozdíly. A já si ještě můžu, tak souhlasím velice s panem profesorem Svačinou. Ta věc je spojena s obrovskou administrativou a s poměrně složitou legislativou dneska. Když se podíváte na původní vyhlášku 77 z roku 1981, která upravovala tuto oblast a podle níž bychom atestovali, tak to bylo pár stránek a bylo tam v podstatě popsáno vše základní. Dneska máme zákon, opakovaně novelizovaný, a k tomu nepřeberné množství prováděcích předpisů, spoustu různých přechodných ustanovení, takže i to samozřejmě dosti komplikuje celý ten systém, protože pochopitelně my se můžeme snažit a snažíme se tu legislativu nějakým způsobem měnit, pokud možno zjednodušovat, ale ne vždy se to snaží, ne vždy se to podaří. A pochopitelně, pokud ta legislativa je, tak ji musíme dodržovat. Nemůžeme zase si prostě říct, nám se to nelíbí, my si myslíme, že by to mělo být jako nějak jinak na lékařských fakultách a prostě nebudeme dodržovat zákon. To samozřejmě není možné. Jo? Čili ta cesta pochopitelně je jiná, my se musíme snažit a i teda s pomocí odborných společností, případně lékařské komory, tam, kde cítíme, že něco prostě není dobře upraveno, tak se snažit tu legislativu změnit. Takže má někdo z přítomných otázek, jako nevím, jestli máme oběhajícího člověka s mikrofonem, a pokud ne, tak to ujmu já, takže kdo má otázku, no už vám nesu mikrofon. Mikrofon a já nevím, kdo se hlásil, nebo dáme slovo nejdřív panu docentovi. A předám vám tím zároveň moderátorství. Děkuju, já jsem přišel asi o minutu později, že jsem za dobych nerušil a já možná jediný, co můžu říct, je, mám předat nějakou svoji zkušenost ze stomatologie, nejenom český, ale i zahraničním, že my jsme vlastně převzali systém německý komory, který je úplně jiný. Já neříkám, že je dobrý, ale je jiný. Jo? A jenom jsem chtěl říct tu zkušenost původně, kdyby nebylo stanné právo v Sasku, tak by to byl kolega ze Saska, ale bojí se překročit hranici. My máme tu věc v té, když jsme začínali s tím německým systémem, tak on je jiný tím, že oni to nemají v zákoně. Čili tím už je první věc, že to spravují lékařské komory. To znamená, že my to měníme na sněmu, což může být dvakrát ročně, a detaily měníme každý měsíc na představenstvu. To jsou malý detaily. Je to ohromně jako ulehčující, protože změna zákona, já jsem teďka jedno absolvoval, po 15 letech jsem změnil jeden zákon, trvá to 15 let, někdy to trvá 3 roky a největší peklo je vysvětlit totálním laikům vzdělávání v medicíně. Jo, když to na té komoře je to jednodušší. Tak to je první věc. Já vím, že spousta lidí říká státem garantovaný, ale třeba těm Němcům komorou garantovaný nepřijde špatně. Jo, v té stomatologii minimálně. Pak je druhá věc, která nám chyběla v té stomatologii. Když jsme měli systém atestací, tak jsme měli 10% stomatologů mělo specializaci. Pak jsme přijeli do Německa a zjistili jsme, že v Německu je 120% specializací mezi stomatology. To znamená, že patří jako k dobrému tónu, že zubní lékař má dvě specializace. To souvisí s tím, že může mít různě lidi hraniční. A souvisí to s trhem práce, přesně jak bylo řečeno, že někde prostě jim vypadne stomatochirurg a potřebuje parodontologa, tak on to prostě zaskočí.
Takže to se nám hrozně líbilo, že ty Němci, druhý prvek je, že je to velmi otevřený ten systém. A třetí věc je, že tu odbornost máte 5 let. Čili každých 5 let vám zaniká. Což je samozřejmě zase trošku jinak. Řekněme, to vzdělávání je velmi intenzivní. To zná nikdo nikde není, ale opravdu jsou to hodiny, musíte udělat ty výkony, ale prostě po 5 letech to zaniká a musíte to znova udělat už v menší formě, což má tu výhodu, že to prostě neustále reaguje na ten vývoj. Takže já kdybych to srovnal se svojí atestační zkušeností a zároveň teďka už jedu komorový systém v Čechách, tak samozřejmě moje první a druhá atestace jsem měl mnohem větší hrůzu. To znamená, ta příprava na první a druhou atestaci, řekněme, byla mnohem, jsem se méně dozvěděl než teď, protože jsem spíš někde byl v nemocničním oddělení. Ale dneska, když jsem někde, tak každá minuta je přesně popsaná, co kdo bude dělat. Ta zkouška je taková kolegiální na komoře, i když spousta lidí se vyhodí, není to tak zkouška, jako byla atestace, jsme z toho nespali týden. No ale tu zkoušku děláme každých 5 let. Takže je to samozřejmě jinak. Tak to je možná věc, a dneska ten paradox je, že dneska hodně lidí, třeba já i podnikám ve všeobecné medicíně, a ten paradox, který mě trošku jako líto, je, že někdo říká, že odcházejí lékaři do Německa, ale já tam posílám. Protože oni, když mají získat atestaci pro Českou republiku, tak naštěstí se tady uznává řada atestací, ale tam ji získají za rozumnou dobu. Jo? Či oni řeknou, já tam odcházím. Já řeknu krásný příklad. V České republice chybějí dermatologové, kteří by uměli si sami pod mikroskopem rozhodnout, o jaký typ nádoru se jedná a uprostřed operace něco řešili. V Německu, když chcete tuto odbornost získat dermatologii, tak na velmi úzký okruh nádorů a získáte ji tuším za 6 měsíců. Těch 6 měsíců je velmi intenzivních a pak ten dermatolog si může rozhodnout, u toho mikroskopu je schopen zjistit, jestli je to bazaliom, je, není. V České republice my máme velký problém s posuzováním těch věcí, že když se někdo se do toho mikroskopu podívat, tak musí být patolog. To znamená, musí umět nádory mozku, nádory ledvin a ten vzdělávací systém je nesmírně komplikovaný. Tenhle ten třeba můj kolega, který odsaď odešel, byl velmi jako talentovaný dermatolog, kádrová rezerva jedné velké kliniky, tak ještě dělal druhou věc, že dělal větší laloky. A zase v České republice řekli, na to nestačí korektivní dermatologie, musíš absolvovat plastickou chirurgii, a protože ty jsi dermatolog, tak to musíš absolvovat celý obrovský směr a budeš se učit zvětšovat prsa, budeš se učit řešit popáleniny, že to je ten obor plastická chirurgie. A on říkal, ne, já potřebuji velký štěpy v obličej. A on říkal, to nejde. Jo? Čili jakoby ta zajímavost je, jestli neumíme vydělovat to, čemu my odborně říkáme specializovaný způsobnost. Jo? To znamená na jedny věci a druhá věc menší obory. Ale já to je ta zkušenost z Německa, opět správně řečeno, není systém dobrý a špatný, jo? Jenom je to prostě otázka nějaký inspirace a v tuhle chvíli já mám asi 6 mladých doktorů, kteří si vlastně v zahraničí dělají atestaci, teda asi ta německá, rakouská nebude špatná, všichni se chtějí vrátit. Mám třeba velmi dobrou zkušenost s kolegou, který dělal radiační onkologii, vrátil se, zdá se mi to velmi dobrý, celý ten systém, a odešel jenom kvůli té atestaci. Tak se omlouvám, že jsem teďka dlouho mluvil. Stomatolog, řekněte ještě přesně, ať víme, jak je to v Čechách s tou stomatologií. Čili co máte v režii komory, co ještě v režii ministerstva a tak? Nám se podařilo v určitý fázi odbourat ty státní atestace pro tenhle ten systém. Čili my to máme tak, že zůstala vlastně státní atestace z jediného zubolékařského oboru, a to je ortodoncie. To je velmi specifický. Pak existuje obor, který je hraniční mezi všeobecnou medicínou a stomatologií, čelistní a obličová chirurgie nebo maxilofaciální chirurgie, záleží, jestli to studuje z jedné nebo z druhé strany. To my spíš pokládáme za obor všeobecné medicíny, ani ho neřešíme. Jo? A pak vznikla jakoby umělá atestace pro zaměstnance státních klinik, která zatím nemá žádnou náplň, a to je klinická stomatologie. Ale pro tu běžnou náplň, to znamená, aby lékař mohl dělat, aby tomu to bylo zaplacený, a i když třeba to musí splnit i každý docent profesor na klinice, to zná stomatochirurgie, paradentologie, pedostomatologie, tyhle ty všechny obory učí vlastně komora. To, co je důležité, je, že my se snažíme, aby tam nebyl numerus clausus. Čili my říkáme, hele, když si udělá stomatochirurgii z 8 000 zubařů, teoreticky 8 000, tak budeme rádi.
protože prostě víc umí. Jo, čili není, to omezení je, snažíme se jenom mít kvalitní centra, kde se dělají ty praxe, přednášky pak už běžejí nějakým systémem částečně povinných přednášek, částečně výběrových přednášek a celý to vlastně organizuje komora podle systému kontinuálního vzdělávání. To znamená, aby ta zkouška byla lehčí za těch 5 let, tak ten doktor musí absolvovat nějaký počet hodin, což znamená úplně v té stomatologii, abych byl přesnej, je to 50 hodin vybraných přednášek za ten 5letý cyklus jako minimum, když to neabsolvuje, tak vlastně musí znova úplně dělat od nuly, takže my vlastně nemáme, nejdřív to vyvolávalo velký zle, že řada kolegů říkala, já jsem v roce 82 měl druhou atestaci a my říkáme, a je rok 2021, jo, čili to já dneska je to tak a musím říct, že dneska už všichni profesoři, docenti se k tomu přihlásili, už s tím vůbec není problém. A teď řešíme tu klinickou stomatologii, která kdysi vznikla kvůli atestacím, že bychom založili hospital dentistry, že by to snad mělo nějaký smysl jako vstupenka pro fakultní nemocnice, protože máme tisíce lidí, kteří potřebují být zubolékařsky ošetřený v nemocnicích, což je tradice české stomatologie z 50. let. Ale my takový lůžka fakticky nemáme. Ne, že bychom to nedělali, ale je to na odděleních čelistních a obličejových chirurgií, kteří mají úplně jiné starosti a my je vlastně blokujeme, že tam leží nějaká babička, aby jsme jí dělali třeba týden protézu, protože je imobilní a tak dále, to samozřejmě jim bere lůžko. A kazím DRG. Já se, tak děkuju. Já už jsem tak starý, že ty atestace mám dávno, dávno za sebou. My všichni se díváme, my staří, a tady nikdo z nás není, kdo by atestace už dávno za sebou neměl. Ale díváme se na celý ten výcvikový proces těch mladých s očima svého mládí. Oči našeho mládí jsou dávno pryč. Já bych vám to řekl na chirurgii. Chirurgie v době, kdy my jsme dělali atestaci, tak my jsme dávali narkózu. Anestezie nebyla. My jsme operovali od hlavy k patě všeobecnou chirurgii, všechno. To je všechno dneska už blbost s odpuštěním. Už je kardiochirurgie, je hrudní chirurgie, je neurochirurgie. Urologii jsme dělali, to už se dneska nedělá, to jsou všechno. A jenom opravdu hloupý člověk si může myslet, že to bude petrifikováno tak, jak je to z mojí generací. Ten proces půjde dál. V chirurgii už jsou dneska pracoviště, kterou dělá jenom velmi úzký segment našeho oboru. Vy jste tady mluvili o bazaliomech a patologie versus dermatologie. Úplně stejně by měli být všichni endoskopisté. Vyberu něco, tak si to odeš... No, to je minulost. Přece tady jsou patologové, kteří se do toho mikroskopu koukají každý den a já se tam budu dívat jednou za týden, tak je to špatně. Jo? Tím chci říct toto. Specializace medicíny pokračuje a portfolio toho, co bychom všechno v rámci všeobecné interny nebo všeobecné chirurgie měli znát, už není možné. V té chirurgii není možné operovat člověka od hlavy k patě. A já bych se varoval chodit na takový operační sál, kde někdo udělá 2 trepanace hlavy, pak zlomeninu patní kosti, pak vymění kyčelní kloub, pak udělá bronchogenní karcinom. No to je všechno minulost, kolegové. Dneska budeme my hledat kardiologa, nefrologa, diabetologa a musíme posouvat ten vývoj edukace tak, aby i ta babička z té Šumavy, z té vesnice, se dostala k odborníkovi a ne do nějakého od všeobecného lékaře, do mezipatra k všeobecnému chirurgovi a potom k tomu chirurgovi specialistovi nebo v interně od všeobecného k internistovi, který umí všechno, diabetes, kardiologie a nevím co, a potom k tomu specialistovi. To je petrifikace něčeho, co já absolutně nechápu. Nikdo z nás nebude vyhledávat všeobecného nějakého, bude samozřejmě přes basement toho všeobecného, půjde k specialistovi. Tak se zamysleme třeba gynekologie porodnictví, pro mě vzdálený obor. No ale dneska buď jsou porodníci, nebo jsou gynekologové a gynekologové jsou ti, kteří dělají endokrinogynekologii a ti, kteří vyndávají ty dělohy. A ti, co vyndávají dělohy, mají okrajové znalosti endokrinologické a ti, co dělají endokrinologii, by tu dělohu těžko vyndali. To jsou všechno minulosti. Já teď se vrátím kde atestovat. Před kým? Měli jsme doškolovák a
A teď jsme to přesunuli do těch fakult. Ale já jsem zkoušel, už když jsme byli na, když to bylo na fakult, do školováku, teď, když je to na fakultách, když je to úplně jedno. Když jsou to furt ti sami lidé. Zamyslete se všichni tam nad tím tady, když jste dělali atestace, kolik tam bylo lidí z různých fakult. Kolik primářů zkoušelo atestace? Já si nepamatuju, v našem oboru prakticky ne. Všichni jsme byli jmenovaní z klinik. Takže to jsou jenom takové společenské hry a má to tu nevýhodu, že úplně jinak se to bere v Ostravě na fakultě, jinak v Praze a jinak v Plzni. Měl by být tady celonárodní jasný systém, jedna instituce, která dá laťku a nad tu a pod tu to nejde. Za další, evropské atestace. Já jsem nebyl na evropské atestaci z chirurgie, ale kolega, který byl, tak říkal, stůl, kde sedějí čtyři dvojice examinátorů. Endokrinochirurgie, traumatologie, břišní chirurgie, myslím, hrudní chirurgie. Byl přesvědčen o tom, že ty, co zkoušejí traumatologii, by u té dvojice, která zkouší endokrinochirurgii, neuspěli. A ty endokrinologové by měli problém vyměnit kyčelní kloub. Takže na co si to hrajeme? Všichni víme, že ty euroatestace jsou, protože to má, jak říkal kolega Škara, každá země jinak. A proč furt se díváme někde a proč furt vymýšlíme nějaké programy? A teď k tomu jedno- nebo dvoustupňovému výcviku. S desítkami lidí jsem v posledních letech mluvil a ptal jsem se jich, jestli si myslí, že ten jednostupňový systém, který máme, je lepší, než byl ten dvoustupňový. Všichni. Nenašel jsem člověka, který by říkal, ne, teď je to lepší. Vůbec to není lepší. Ještě je tady faktor, který zmíním. Feminizace zdravotnictví. Uvědomujeme si to na tom ministerstvu. Víme, že největší fakulta, zopakuju čísla, která jsem si zjistil, je první lékařská fakulta, která v šestém ročníku, jenom aby jsme to věděli, má 111 mužů a 246 žen. 1:2,5. Nechal jsem si na studijním oddělení udělat za posledních 20 let, po 5 letech, muži a ženy. Ženy jdou stále, není tam vůbec žádný zub na té křivce a chlapi jdou takhle. Zase jenom hloupý člověk si může myslet, že teď se ta křivka oploští. Když to je to zdůvodněné, beru to, ale myslím si, že to půjde dál, ta feminizace, a my musíme myslet v tom postgraduálním výcviku na to, že bude těch žen čím dál víc. Já nejsem proti ženám, sám mám 3 děti a 3 dcery, ale musíme vytvářet v rámci toho vzdělávání podmínky pro to, aby ty ženy našly uplatnění. Žena, která má dítě, 2 děti, víc dětí, vnímá tu rodinu jinak než ten chlap. A já musím vytvořit podmínky a mnoho žen, ale jsou i chlapi, to není jenom otázka pohlaví, kteří chtějí dělat pouze ambulantní medicínu. V tom okresním městečku si otevřít svou ambulanci a v případě našeho oboru chirurgie tam zašívat nějaké rány, ošetřit panaricium nebo něco drobného. Ne každá chce totální gastrektomii, totální kolektomii a já nevím, co všechno. My ani nemáme možnost to všem nabídnout, protože těch pacientů není tolik. A já si myslím, že bychom měli koncentrovat na výcvik těch, kteří se tím budou živit, a ne těch, kteří se otevřou pak ordinaci a nebudou chtět dělat nic než nějakou drobnou ambulantní medicínu. Já nejsem proti ženám, to není otázka pohlaví, ale my máme ambulantní sektor a máme nemocniční sektor. Máme teda ambulantní sektor, kde se pracuje 8 hodin denně a jenom přes den, a máme nemocniční sektor, kde je nepřetržitý provoz, kde se dělá v noci, kde se dělá v sobotu, v neděli, o svátcích. Uvažuju o tom, že ta ženská část absolventů, já neříkám, že všechny, ale bude preferovat denní práci a ne práci na směny nebo teda nepřetržitý provoz. Ale na tom byste se měli na tom ministerstvu zamyslet, kam to půjde. A je třeba ten systém podle mého názoru, a nejenom podle mého názoru, změnit
ten dvoustupňový systém nebyl špatný a je jasné, že to nemůžeme změnit od 1.1.2022, protože by byl absolutní zmatek, ale s výhledem 6-8 let říct, do 8 let to plánujeme takto, uvažujte o svém vzdělávání, protože buď docílíte to, nebo ono, dostanete se do této skupiny nebo do nějaké jiné. Uvědomme si ten vývoj medicíny. Mně se zdá, že si ho neuvědomujeme. Tak vymýšlíme nadstavbové atestace, ale uvědomme si taky právní aspekt toho celého. Tak mám tady, já nevím, my už máme atestaci z koloproktologie. A já jsem jim říkal, tak když přijde poraněný člověk, který má poraněné rektum, tak a teď se něco stane, jak to ty právníci budou posuzovat? Tak všeobecný chirurg, nebo chirurg, který má koloproktologickou atestaci, nebo chirurg, který má atestaci z traumatologie. Uvědomme si ty nadstavby. Na jedné straně máme všeobecnou internu nebo všeobecnou chirurgii. Já už budu končit. A na co to nadstavujeme? Tak když je něco všeobecného, tak na co nadstavovat nad všeobecné? A ve vyhláškách, jak si čtu, ovládá obor v celém a zodpovídá v celém rozsahu. No, tak jestli ovládá někdo v celém rozsahu, tak na co je mu nadstavba? A kdo je potom vlastně odborníkem? A to si musíme položit otázku. Jestli je odborníkem na ten konečník pouze ten, kdo má koloproktologickou atestaci, tak ty ostatní chirurgové vůbec na to odborníci nejsou. Děkuju. Já jestli můžu, když už držím ten mikrofon v ruce, tak dovolil bych si reagovat na některé věci. My spoustu věcí vnímáme, ale na druhou stranu my nevytváříme ty vzdělávací programy. Vzdělávací programy vytváří akreditační komise a v akreditační komisi jsou zástupci lékařských fakult, jsou tam zástupci odborných společností, jsou tam zástupci lékařské komory. A oni mnohdy, když se o těch věcech jako debatuje, tak víceméně sleda s čím souhlasí, jak třeba upravit ten vzdělávací program, ale potom se tam dostávají nějaké požadavky, které jsou opravdu třeba přemrštěné. Je tam nereálný počet výkonů nebo nereálné prostě splnění praxe, požadují prodloužení toho oboru, aby to bylo co nejdelší, aby tam prostě bylo spousta různých výkonů. A my jako vzdělávací rada, která je zase složená ze zástupců fakult, ze zástupců odborných společností a ze zástupců lékařské komory, toto do značné míry se snažíme korigovat, ale někdy je to opravdu jako velice náročné. Totéž je i s tím počtem oborů. Říkalo se, že tady je velký počet oborů, všichni s tím v zásadě souhlasí, že to je hodně těch oborů, ale když dojde na lámání chleba, tak každý pak bojuje za svůj obor, za svůj podobor, za svoji nástavbu nebo aspoň funkční kurz nebo něco, co by prostě bylo jako jeho. A já teda se přiznám, já jsem hygienik a v tomto ohledu my jsme snad byli jediný, mám pocit, kteří ty svoje vlastní pidi obory, které jsme měli, že to byly základní obory hygiena výživy, hygiena komunální, epidemiologie a tak dále, kde zase bylo minimum lidí a přesto to existovalo jednu chvíli jako základní obor, tak v podstatě my jsme souhlasili s tím, že se to zruší, sloučí do hygieny epidemiologie, což je logický a i praktický pro praxi, pro terén. A dokonce nemáme ani nástavby, zase by to bylo nelogické, když už někdo má atestaci základní obor hygiena epidemiologie, tak aby ještě potom si dělal nějakou další nástavbou atestaci třeba z epidemiologie. Ale myslím si, že jsme byli skoro jediní a že všichni velmi prostě se drali o to, aby ten jejich obor zůstal. Proto také máme dneska 43 základních oborů a 43 nástavbových oborů. A začínají se objevovat různé nápady právě na otevření funkčních kurzů a podobně. Takže ono, je to všechno hezké, ale potom jako, to jako prosadit,
i vůči té odborné. Ministerstvo udělá nakonec, co se řekne, že jo, tam prostě jsou úředníci, kteří to zúřadují a dají tomu nějakou formu a pak se to v nějaké podobě vydá, ale jako tu vlastní náplň si děláme my sami, jako odborná veřejnost, to nám nikdo jako nevnutí, neřekne, tak tady budete to mít chirurgové takhle a internisti takto. Já bych možná reagoval na jednu věc, právě s tou dermatologií. To je právě zajímavé, že zrovna ten dermatolog těch baziliomů v tom mikroskopu za den vidí, on třeba vyšetřuje jako 150 preparátů. A nedělá nic jiného v tom mikroskopu, než ten baziliom. Takže to je vlastně ultraspecializace. To je jenom jakoby k té věci, ale já si generálně myslím, že my tady jako bychom měli vyřešit, jak třeba já zastupuji koalici soukromých doktorů, tedy i všeobecných, a já myslím, že jsme potřebovali udělat jakoby dva systémy, podle mě. Jo. Jeden systém je, skoro tam ty lidi ani by nemuseli být přísně zkoušený, to jsou ty ambiciozní lidi. Jo. Čili my jako na komoře stomatologický, a myslím si, že ani kliniky nemají problém s těmi ambiciozními lidmi, co dělají, kdo se někdo rozhodne, že bude špičkový v koloproktologii, a on to fakt jako umí dobře. To, co mi asi nás nejvíc trápí, je, já když řeknu největší tragédii české medicíny, teďka to je obor praktický lékařství pro děti a dorost, který prakticky vymřel. To znamená, co chceme po té paní doktorce na tom městě, kde je 2000 obyvatel, co má vlastně jako zvládnout, aby tam mohla dělat to očkování a ty základní věci. U nás je to třeba v té stomatologii zase, já můžu vymyslet, strašně pod oboru. Ale ty lidi, co to dělají, jsou tak ambiciozní, že já můžu říct, hele, ty máš dělat 50 hodin z přednášek. A on říká, jich mám 200. Jo. Ale já mám hrozný problém s tím doktorem, teď nechci říct nějaký to místo. V obecné chirurgii můj tchán, který je přes 70 let, tak musí vlastně v té okresní nemocnici ve velkém okrese dělat vlastně skoro celou tu chirurgii, protože tam vlastně nic není. Samozřejmě můžou poslat do fakultky to, co je složitější. Ale co vlastně chceme po něm? Jo? Čili my jsme potřebovali nějaký systém a v té stomatologii jsme to teda jako vyřešili, že jsme oddělili ty elitní a snažíme se udržovat nějakou laťku pro pana doktora, který léčí parodontózu v okrajové části Karviny, co po něm vlastně jakoby chcem. A často to, co je důležitá věc, je, myslím, dát tomu člověku šanci změnit věci během kariéry. My hodně litujeme ve stomatologii, že jsme se oddělili teda většinově, to MDDR, takže dneska, když někdo zjistí, že ho to nebaví, že na to není šikovnej, tak je to malér, musel by začít znova. Dřív bylo třeba dobrý, že když někoho bolili záda, tak v 52 se mohl nějak přeškolit. To zní jako legračně. A ten člověk furt někde ještě v té medicíně může odvíst kus práce, ale tady už prostě nemůže. A když už dostaneme nějakého doktora do nějaké nemocnice, asi nás všechny napadnou ty nemocnice, které mají velký problém personální, jestli mu třeba dovolit obecnému chirurgovi nějak překročit hranice urologie, když tam chybí ten doktor, nebo jak to vlastně má být, aby to tam běželo, když on jim drží háky, když oni vlastně spolupracují celý ty roky. To je asi to zajímavá otázka, protože tam pak je to přeplácení primářů za 300 tisíc měsíčně, který samozřejmě mají mnohem víc než přednosta kliniky, a ne protože jsou výjimeční, ale protože do té niky, prostě říct, v téhle městské nemocnici urologa zlatem vyvážit. Jo. A nemusí nic umět. My po něm vlastně ani nechceme, aby to uměl, jenom aby ty lidi nezabíjel vysloveně. A musíme splnit ty body. Tak možná, děkuji. Hlužek, než je průměr. Víme. Co bude následovat? Musí následovat centralizace medicíny. Ze dvou důvodů. Za prvé, jak správně říkáte, kolego, nemůžeme mít primáře na všechno v každém okresním nebo malém městě. Ale my, odborníci, musíme tlačit na tu centralizaci, a to nejen personální, ale i technickou. Protože CTčko si nemůže každý dovolit, laboratorně nějaké zařízení také ne. A i kdyby si to dovolil a nějaký sponzoři to v tom malém městě koupili, tak se ta infekce nevrátí, protože si to užije málo často. Ale když to přijdeme, když centralizujeme, tak tam se ta technika i ty lidi vycvičejí a bude to tak, že když přijde 10 lidí, tak ten primář řekne po centralizaci, ty budeš dělat tohle, ty budeš dělat tohle, ty budeš dělat tohle a tak dále. Ale ne všichni všechno. Buďme si upřímní, v mnohých malých nemocnicích bychom se báli ocitnout jako pacienti. Buďme si upřímní. Přesně tak. No tak. A tak co chceme? Chceme centralizaci.
My ji vždycky dostaneme, ale já musím myslet nejen na sebe, ale i na tu babku z té Šumavy nebo pod Krkonoší, aby dostala stejnou péči jako já. Nemluvím o tom, že jsme se posunuli, takže vlastně ty přístroje stojí zanedbatelně, protože jediný přístroj, který je asi dražší než plat lékaře v jednotkách let, je asi Lexluv Gamanuš nebo něco takového. Vlastně ty CTčka, o kterých se pořád bavíme, tak ten vlastně ten primář, který ho dostanou do té městské nemocnice, tak stojí jako to CTčko, ale každý rok. Já tam vzadu právě bych předal hlas, jenom, jestli poprosím o mikrofon. Jenom maličkej dodatek. Co vlastně chceme? Chceme lékaře, který, když vidí, že to překračuje jeho možnosti, aby to poslal dál tam, kde se tomu tím zabývají. Aby věděl, že zkrátka není ve všem přeborní, ale že má určitou laťku, kam může, a jestliže se mu to nezdá, tak má kolegy, kam to může poslat. A to je i ta centralizace, když to vezmeme po té stránce personální, nejenom centralizace přístrojů, ale centralizace i potom speciálních diagnóz a tak dále. Já bych mohl jmenovat spoustu příkladů ze své oblasti, kdy se vydají zbytečně peníze na to, že se zbytečně vyšetřuje CT, místo aby se udělala pořádná anamnéza a zjistilo se, že tento pacient patří tam a tam. Ale to je jiná kapitola. Pan profesor Anděl. Já na začátek řeknu dvě koreční poznámky, z nich první je ta k mému žákovi Pavlovi Dlouhýmu. Ještě jeden obor se sloučil, a to diabetologie a endokrinologie. Dalo nám to hodně práce, ale cítíme, že jsme vytvořili i pro ty mladé lékaře, že jsme vytvořili systém, který jim dává více možností. K panu profesoru Pavkovi bych měl několik korečních poznámek. Já jsem skoro tak starý jako vy, pane profesore. A já jsem od roku 1974 jsem pracoval na klinické základně interní katedry do školováku a taky jsem tam od roku asi 80 učil. A vím dobře, jak to zblízka vím, jak to vypadalo. Krom toho, že mnozí z těch učitelů nebyli tak kvalifikovaní jako někteří primáři, tak to mělo několik zásadních věcí, které řeknu hnedka poté, co se vrátím k tomu, že vždycky ten systém trochu decentralizovaný byl, totiž první atestace se neskoušela v Praze, první atestace se zkoušela v kraji a zkoušeli ji krajský odborníci v Ústí, v Plzni, v Hradci a podobně. Takže teprve druhá atestace se zkoušela v centru. Vím dobře od pana profesora Maška, jak se přebíral sovětský způsob vzdělávání. Tam totiž měl úplně jinou logiku, protože do Moskvy přijížděli z dalekých újezdů a rajonů a tam měli často půlroční vzdělávání. V době, kdy si to pamatuju, tak kurzy před druhou atestací trvaly 3 měsíce, čili to trochu kopírovali. A v zásadě měli ty, kteří už byli před druhou atestací, což bylo tenkrát také spojeno s jistou stranickou legitimací velice často, tak, aby byli doškoleni tak, aby složili tu zkoušku. Vyučovali je ti, kteří je pak zkoušeli, takže to mělo ještě další zajímavý aspekt. Ale v zásadě to znamenalo, že ta zodpovědnost na tom finálním školení byla na nějaký centrální instituci. A tady si myslím, aby ta debata byla strukturovanější, tak je potřeba říct, kdo je zodpovědný za to školení. Podle mě je zodpovědný to zařízení, kde pracuje ten lékař. A samozřejmě a ten lékař je zodpovědný. Od toho máme nějaký ty akreditace, nebo komora stomatologická taky má k tomu nějaké postupy, ale v zásadě přenesení té zodpovědnosti na to místo, kde se děje, tak považuji za velice, velice kruciální záležitost. Bohužel u nás ještě to nefunguje tak, myslím s výjimkou Českobudějovické krajské nemocnice nebo krajské nemocnice
Budějovického kraje, která združuje všechny ty okresní Písky a Strakonice a Prachatice a tak dále, že ty nemocnice mají velmi málo vypracovaný systém toho doškolování, aby třeba pro jednotlivou specializaci měli jednou za měsíc v některém z těch měst nebo Budějovicích seminář. Neexistuje to propracováno tak v ostatních okresech a myslím si, že je to chyba, že tedy takovýhle způsob decentralizace, který umožňuje pozvat třeba odborníka na ten seminář nebo mít odborníka z vlastních řad, považuji za naprosto ideální. Ta druhá věc, kterou jsem chtěl říci, je ta evropská roztříštěnost. No, Jan Škrhá měl pravdu, že to sloučit by bylo příšerně složité a možná v současném stavu těch evropských nálad téměř nepřekonatelné, ale bude řečeno, že ve Spojených státech to školení má také stejné principy a probíhá sice jenom na univerzitních nemocnicích a v několika výzkumných nemocnicích, ale v zásadě ty obory se v Americe jmenují stejně. Vůbec nevím, proč by se to tak neměli jmenovat v Evropě a možná, že pro nás by to byla místy velice pozitivní záležitost a místy bychom trochu skřípali zuby, ale to tak je v životě. A ta poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, to zkoušení. Protože máme někde to školení, odpovědnost, nějaký postup a pak to zkoušení. To je věc, která je samozřejmě velmi citlivá. Internistická společnost to již před lety vyřešila tak, že na všechny schůze specializované oborové rady zve zástupce komory a dokonce delegáta komory, schválený vedením komory, a zve zástupce odborní společnosti. Ti sami také se podílejí třeba na diskuzích o otázkách a o té náplni, která je pak petrifikována v zákonech. Vůbec nevím, proč by tohle nemělo platit ve všech oborech, protože to vede k diskusi a diskuse, jak známo, odstraňuje animozity. A myslím, že takový jakýsi neformální a možná trochu i formálnější rozdělení zodpovědnosti mezi lékařské fakulty, komoru a odborní společnosti podle modelu, který jsem naznačil, by bylo naprosto ideální a je naprosto, a to vychází ze zákona, že ke zkoušce atestační musí být přizván zástupce odborné společnosti a komory. Takže si myslím, že to, že se to provádí na 8 různých místech, ale v zásadě vždycky jenom dvakrát ročně, čili zhruba na 2, respektive na 4 místech pro ty velké obory. Takže představuje určitý princip, který zase vyvažuje tu jakýsi výhody té centralizace, byť bych ještě vám mohl dát dlouhý seznam těch nevýhod při tom zkoušení, a to je to, že je to regionálně rozvrstveno pro celé České republice, že někdo nemůže říkat, jasně, my jsme ty, kteří jsou lepší, protože jsme sílo do školváku, tak to z definice musíme být nejlepší. Dobře se pamatuju, jak celkem neprávem to některé instituce používaly. Ne, my jsme součástí školení, který se zkouší jednou v Ostravě, jednou v Plzni a dvakrát v Praze třeba. To si dovolím tedy zase do takhle konusnice. Já bych ještě komentoval, že ty chválíš internu, ale zrovna v té interně je problém, protože my společně různě zkoušíme a i komoraváci si udělali čáru, takže čára české fakulty od Hradce až po Plzeň, včetně pražských, a ty moravské, tak v Čechách to neudělá 30-50% lidí a na Moravě 10. Že? Teď je otázka, čím to je. Že? A zažili jsme neuvěřitelné příhody, jak prostě třeba přijde primář příslušného okresního města k tomu školenci a když školenec odejde, který nepochybně bude škodit pacientům ve svém okolí, a primář řekne, prosím vás, dejte mu to, protože já nemám nikoho jiného a členové komise hlasují a 3-2 ten student projde, že jo. Takže jako těžko říct, proč je takový rozdíl, jako ta regionalita nemusí být výhodou, proč je prostě tam bohužel vznikl z nějakého divného důvodu takový to rozdíl mezi českým a moravským zkoušením, který určitě není správně. A ještě k té tradici IPVZ samozřejmě byl ten zásadní problém,
že asi 50% katedr IPVZ bylo na lékařských fakultách. V podstatě tam byla duplicita primářování, vedení přednostování té kliniky a současně přednostování IPVZ. Tam nebyl nikdy historicky naprosto žádný problém. A pak tam byly některé takové exotičtější katedry, které v podstatě byly samostatné a měly prostě jinou úroveň než ty fakultní pracoviště. To se týkalo zrovna třeba interné a chirurgie, ale i několika dalších oborů. Takže ono historicky to je sporné a možná nejlepší je se historii nevracet a vymyslet něco nového. No. Si k tomuto mohu, tak já bych vůbec neviděl problém, že existují nějaký pracovníci, kteří patří ještě nyní pod IPVZ subkatedru. Protože na druhé straně systém zkoušení, když už tady jsme u těch atestací, nebo i kmenových zkoušek v rámci lékařských fakult, vůbec to je otevřený systém, proč by tento člověk nemohl být v půlu pracovníků, kteří spolu s těmi ostatními zkoušejí, a tím pádem ale zkoušky jsou garantovány fakultami. Čili to odstraňuje, je to skutečně oborově závislé, protože u některých oborů tento problém není, přestože víme, že tam byla velice silná subkatedra v rámci IPVZ, ale tito pracovníci dneska jsou začleněni do normálního zkoušení s fakultou a fakulty organizují a fakulty zkoušejí. Takový je, takto je nastavený systém od roku 12, tuším, že takže to máme 9 let nastaveno a funguje to a neviděl bych v tom vůbec žádný problém. Čili to je jenom z hlediska ty rozdíly, ke kterým jsme teďka dospěli. Víte, když se člověk podívá, tak ono je to častokrát personálně dáno. Čili jak je složená ta komise. A pak vidíme, jak vypadají ty výsledky. Já vím naprosto přesně za rok 2020, 2019, 2021, jaké jsou výsledky u kmenových zkoušek. A jistě se stalo to, že v roce 2021 máme nejvyšší propadovost v interním kmeni, která dosáhla 30%. Ale také, když se podíváme, kde ti lidé, u koho a kdo je zkoušel, tak vidíme pak ty rozdíly i mezi fakultami. Čili musíme si říct, položit otázku sami k sobě, jak by ty fakulty se k tomu měly stavět. Že? Čili jistě, pokud tady budeme stavět nějaké čáry mezi Čechy a Moravou, jistě pokud bude ten examinátor, který, když to hodně už vedu až ad personam, bude zkoušet současně v Ostravě, no tak ty výsledky budou třeba trošku jiné. Tak to je jenom z hlediska současných aktivit. Jo, myslím, pane profesor. Máte? Já jako senek z decrepitus samozřejmě zamýšlím se nad celým svým minulým životem a nad tím, co v medicíně bylo a bude. Máme systém, který je mega elementární, dynamicko-průtokový, antientropický, otevřený nebo polootevřený. A teď se to sráží. No to je strašný úkol. Teď jaký máme v té naší práci, jaký máme konečný výsledek, tak jsou to natalita, úmrtnost, nemocnost a tyhle ty věci. To znamená, tam se musíme orientovat, co tam nám chybí. Tam se můžeme srovnávat i s ostatními národy. Ty cesty budou rozličné. Teď, jak se na to dívat? Na základní věc jsou lékařské univerzity. Podle mě univerzity by se měly věnovat především dokonalé a naprosto těžko zvládnutelné teoretické přípravě, aby lidi byli připraveni na všechno. Dneska, když přijde matematik nebo fyzik, tak vystuduje a rozumí všemu, co bude ve fyzice se dál odehrávat. Přijde náš absolvent, a za 3 roky už pomalu neví, jak to má platit. Tak to znamená, co to je? Je to nedostatek teorie.
když jsem studoval, tak už tenkrát byli takový chytrouci, kteří už od druhého ročníku medicíny říkali, no tohle budu potřebovat, tohle nebudu potřebovat. No a teď se snažili, aby co nejrychleji nosili bílý plášť, aby lidé říkali, pane doktor. Tak to je jako záležitost, která myslím, se může řešit. Teď, doktrína, která tady platí od Purkyněho, a nevím, jestli ještě dneska platí, jo, byla preventivně ontologická. Jo. To znamená, že ta se měla jako prezentovat. Nevím, do jaké míry se to děje. Teď je tady ještě další věc. Tady kdo si říkal, dostane se lékař v nějaké nemocnici, jestli dobré nebo špatné. Jako za sebe vám řeknu, v žádné. Co jsem zažil, tak to nestojí nikde za nic. Jako pacient, co jsem zažil, a nebudu to tady jmenovat, stonal jsem tamhle s panem profesorem Pacovským dohromady, takže jsme si to libovali. Teď. Je tady teď zodpovědnost naše, a to by mělo v tom doškolování se taky uplatnit, a to je soudní naše odpovědnost. Jsou obory, kde se nesoudí, a jsou obory, kde se soudí pořád. Jo? Teď mají představu, že medicína jsou takové omalovánky, že se to někde jako nařídí, jak to má být, a teď, když se to správně vyplní, takže se vlastně nic nemůže stát, a když se něco stane, tak za to ten doktor může. Jo? K tomu přispívají ale i doškolování, protože tam jsou ty postupy, jak to má být a jak to... A když to tak není, tak se pak všichni diví, jak to funguje. No, já vás nebudu zdržovat, jsou tady daleko jaksi zodpovědnější lidé na to, ale tohle se pokládá za nutný říct. Takže vážené kolegyně, vážení kolegové, něco z praktického lékařství. K čemu nám vlastně ta atestace slouží? Aby byl příslušný počet lékařů příslušně kvalifikovaný a mohl vykonávat své služby. To je ten hlavní cíl, který my musíme splnit. Čili nikoli velký teorie, ale musíme ty lidi nějak připravit. To znamená, že když si to vezmeme, tak jak to v současné době je, tak my třeba nemáme problémy Morava versus Čechy, protože my jsme jediní zůstali na IPVZ, protože jsme to předpokládali, ale to není nic proti lékařským fakultám, protože každá samozřejmě má svoji pravdu a ten systém v podstatě třeba v některých skutečně oborech funguje. Druhá záležitost je zabezpečit průchodnost toho systému na ty předpokládané počty, který prostě ten stát potřebuje. To není akorát trh, že si někdo něco zvolí a budeme mít tisíce kožních lékařů, protože tam to bude nějakým způsobem jednodušší a nebudeme mít internisty, nebudeme mít praktiky. To znamená, musí být ten systém připraven na to, aby v našem případě zhruba vyprodukoval 200 atestantů ročně. My jsme za 10 let minulých vyprodukovali 1800 v podstatě lékařů, kteří udělali atestaci. Máme jich 5200, tak všichni můžou říkat sláva, oni jsou za vodou a tak dále. Ano, utekli jsme hrobníkovi z lopaty. V současné době nám odchází zhruba 200 lidí, přichází 230. Ale máme tam nějakou díru a když pak zjistíte proč, tak zjistíte, že 70% je žen. Nic proti ženám. Já vždycky říkám, pokud chce někdo nahradit práci tří mužů, ať najme jednu ženu. Jako to není nic proti ženám. Ale je jasný, že ve věku 28 až 33 roku zakládají rodiny a z toho systému vypadnou, protože ten systém nemá v podstatě nic pro to, co by jim nabídnul. Buď zůstanou doma, nebo si to nějak zařídějí, ale prostě je těm ženám v tomto období vysloveně nepřátelské, by se dalo říci. Takže oni nám na 3 roky z toho vypadnou, takže já mám o 600 lidí méně najednou z těch 1800, protože ty zůstávají doma u těch dětí. Jako jo. Pak se mi zase do toho systému vracejí. Co se týká vlastní délky specializační přípravy, tak v podstatě všichni byli proti nám. Když jsme řekli, Evropská unie chce v naší specializaci 3 roky, tak my budeme držet 3 roky. Co je mi platný, že v Norsku je to 6 let? My tady nemáme naftu, aby jsme platili ty lidi 6 let. My prostě to tady máme na 3 roky. Ale je zajímavé, že ta naše atestace platí i v Anglii, kde to mají delší dobu. Platí ve Spolkové republice Německo, kde to mají delší dobu. Platí i v tom Norsku, kde to mají delší dobu. Čili celý je to potřeba tímhle tím způsobem připravit. A prosím vás, uvědomujeme si jednu věc. Kapři, tím myslím ministerstvo, si tu administrativu nevypustí. Oni z toho žijou. Oni nic jiného nemají v té existenci.
Takže v našem případě normálně to znamená, že třeba po mně chtěli, že lékař až složí všechny v podstatě ty povinnosti, tak teprve pak si může požádat o tu atestaci. To značí 3 roky. Jenomže nám končí peníze v rámci rezidenčních za 3 roky. Tak jsem řekl, fajn, takže já následující den a dám pokyn všem praktickým lékařům, ty lidi pošlu na pracák, 3 měsíce budou čekat, až vy to tam odnamesledujete na tom vašem ministerstvu slavným, a pak teda půjdou k ty atestaci. Že? Tak to se vyděsili, tak najednou zjistili, že to jde během 24 hodin. Ale pokud prostě tuto páku nemáte, tak oni se to tam ty 3 měsíce nechají. Proč by se ty úředníci snažili? Proč by něco dělali? Tak oni prostě nejsou odpovědní za to, že ten systém funguje. Oni akorát odpovídají za tu správnou administrativu. A jestli je funkční nebo nefunkční, to je jim šumafuk. Že tady se musíme zamyslet vůbec, jako jestli teda ta specializace nebo ty naše atestační obory slouží tomu, čemu mají sloužit. Jestli ten standard je takový, který v podstatě budou potřebovat většina lidí v praxi, protože tady je naprostá pravda, že když někdo skončí na klinice, musíme daleko větší prostě kvalifikaci, než když posledně dělá někde na okrese. Ale to neznamená, že v té sféře je ta kvalifikace menší nebo nižší, tak musí být do toho vyšší vlastně. A musíme to nějakým způsobem to uchopit. Ale teď se všichni bojíme. Každý 2 roky jsme to prostě nějakým způsobem reformovali. A teď já mám v podstatě a v lidi v průběhu, protože samozřejmě jsou tam nějaké přetržky, ve 4 systémech specializačního vzdělávání. Tam už nikdo neví, prostě, kdy on tam vstoupil, jaký má povinnosti, co má dělat, kolik má mít výkonů, kde má být, jak dlouho, jaký kurz má absolvovat. Pak když zjistí, že všechno absolvoval, tak zjistí, že mu kurz v podstatě z první pomoci platí 5 let a že už mu vlastně neplatí, protože to zapomněl, a jsou tam další a další věci. To znamená, že za A měli bychom mít jediný cíl, zjednodušit administrativně tento systém. Zjednodušit, ne upravovat, ne dávat další vědomosti, něco vymyslet, něco dál, zjednodušit. A kromě nás to nikdo neudělá. To je tak můj názor. Děkuji moc. Já pak ještě možná, než se dostane mikrofon, tak možná řeknu zajímavou věc. Nevím, jestli víte, jak je to s kontinuálním vzděláváním po atestacích, jo, v zemích kolem nás. To je nesmírně, nesmírně zajímavý příběh. Já když jsem převzal českou stomatologii, tak jsem zjistil, že byly jenom 2 země v Evropské unii, které si neplnily povinnost toho, že ten lékař se musí dál vzdělávat. A to byla Česká republika a Finsko. Dneska ve stomatologii už je to teda jenom Finsko. A my jsme to vyřešili tak, že jsme povinní z hlediska Evropské unie se vzdělávat, tak se poslal papír, že všichni stomatologové po večerech čtou časopisy a tím je to vyřešené. A vlastně nebylo žádný formalizovaný vzdělávání. A pro vaši představu třeba, jak to je, Maďaři nemají tak super přísné atestace, ale mají třeba velmi vybraný kurzy kontinuálního vzdělávání, máte kartu lékaře a ve chvíli, kdy nemáte ty body, tak se vám automaticky dálkově vypíná a nemůžete nic. Nemůžete nic předepisovat, nemůžete se nikam dostat. Slovensko to má tak už spoustu let, že když nesplníte ten počet těch kurzů, tak dostanete pokutu. Je to otázka, jestli to je ta cesta. Je to legrace, že ty kurzy, tu pokutu udělí ministerstvo zdravotnictví a tu pokutu musí vybrat komora. Německo to má tak, že ten lékař může pokračovat v práci, když se nevzdělává, ale zdravotní pojišťovny mu okamžitě ten den přestanou platit zdravotní pojištění. Takže všechny jeho výkony nejsou hrazený ze zdravotního pojištění ve Spolkové republice, což u většiny doktorů vlastně znamená smrt. Jo? Je to hrozně zajímavý a my jsme vlastně byli jediný, kdo vlastně jakoby, teda v té stomatologii, myslím, že to je ve všeobecné medicíně, neměl to B, čili nějaký ty body, někdo, kdo někam chodí, je na bázi nějaký dobrovolnosti a možná, jestli není čas toho udělat nějaký jeden systém a jestli možná nedělat tak těžké překážky na začátku, ale dělat je vlastně dál, protože třeba na Slovensku a v Maďarsku doktorovi už dneska nepatří zdravotnická dokumentace, to nechci říkat, že je dobře, ale když vám vlastně zruší dálkově tu kartu, tak vy už se nedostanete vůbec nikam, ani do dokumentace vlastního pacienta, protože na serveru. Já jsem jenom využil ten čas, a už máme právě mikrofon předaný. Já půl takhle, abych nebyla zády, ale na Šepková jsem dětský praktik. Já tady nebudu hovořit o oboru, protože já už jsem se o něm nahovořila 8 let tak strašně, že už ani nevím co, máte bohužel pravdu v tom, že už voříme pod ně. A já jenom strašně doufám, že se nám to podaří nějakým způsobem dát dohromady. V tuhle chvíli to vypadá skutečně zlé. Já jenom řeknu 2 takové věty, v podstatě v reakci na pana profesora i na vás.
Já si skutečně myslím, že dneska prostě ta takzvaná atomizace medicíny, jak se o ní hovoří, prostě být musí. Já třeba, když to vemu sama na sebe, nedovedu si představit, že bych dělala takzvaného rodinného lékaře a když budu chtít dělat skutečně i v té ordinaci tu medicínu, tak prostě 0 až 100 nezvládnu. Prostě to není možný. To bych se stala takovým tím, že jenom budu sedět za tím stolem a posílat a někam psát. Takže to si myslím, že fakt jako není možný. Určitě je nutný, aby byl ten bazál, což teda si myslím, že de facto by měly plnit tedy ty kmeny základní, které jsou. Já to vnímám, že by to měla být vlastně de facto opravdu ten systém teda teďka té první a jakoby druhé atestace. Já teda pevně věřím, že se nám teď v oblasti teda pediatrie trošičku podařilo napravit to, že tam bude víc praxe i pro praktiky a to, co teda myslím si, že tam docela vítám, že tam by měla být i víc praxe pro ty dětské specializace, které nemáme a které skutečně, jak tady i de facto zaznělo, tak je někdy velmi těžké získat, protože i ten lékař, který otestuje a měl by si dělat tu nástavovou atestaci, tak z toho okresního nebo z té okresní nemocnice může třeba jít na akreditované pracoviště jenom do Motola a ten primář ho samozřejmě jenom do Motola nepustí, protože ho potřebuje, aby mu pracoval v té nemocnici, takže i tohle je svízelný a myslím si, že prostě fakt by to mělo být takový bazál a pak by měly být nějaký ty určitý větve, i třeba jak jste tady jmenovali tu endokrinologii a diabetologii. Na druhou stranu souhlasím částečně i s vámi, protože moje představa toho i praktického lékaře, kdo se to teda částečně děje, že jo, EKG v ordinaci, praktika, přestože to není kardiolog, já bych měla třeba představu i toho, abychom mohli mít sonograf a tak dále, aby takové ty určité základní, protože my teda máme největší nápad bolesti břicha, že jo. Valnou většinou jsou to bolesti břicha psychosomatického původu, ale aby člověk měl takový určitý svůj klid, proč by se nemohl umět udělat základní sono, s nějakým kurzem, ale tam pozor, tam si myslím, že si za to trošku můžeme sami, protože je to otázka sdílení výkonů mezi odbornými společnostmi a tam bohužel není vždycky jaksi vůle, aby ta příslušná odborná společnost povolila něco té druhé odborné společnosti. Šlo by jenom o penzum, to není o to, že bychom chtěli někomu přebírat nějaký obor, to je prostě jenom něco, co by se hodilo. Takže myslím si, že tohle by asi určitě bylo dobré. A pak ještě, vy jste teda, nebo navážu na to kontinuální vzdělávání, mluvíte mi z duše. My sice máme v komoře, nebo v ČLK je paragraf 16 nebo kolik, že se to dělá podle paragrafu, ale že má prostě lékař povinnost se vzdělávat, ale de facto ta povinnost není nějak vymahatelná. Mnozí z nás sbírají ty kredity, dostanou za odměnu teda ten diplom, ale ti, kteří nechodí, a já musím říct, že asi možná to má většina, nebo velká část odborných společností, většinou těch vzděláváních vidíte de facto pořád ty samé lidi, takže to mi určitě mluví z duše. A poslední, já si osobně myslím, že by to ještě to vzdělávání mělo začínat opravdu na lékařských fakultách, ale na všech lékařských fakultách, protože já to vnímám, když to vemu z hlediska teda našeho oboru, že jsou obrovské rozdíly. Já ještě si nostalgicky vzpomenu na svoji fakultu dětského lékařství, kde jsme prostě maximum trávili u pacienta, kde jsme se prostě učili skutečně pracovat. Vědce potřebujeme taky, ale většinou to musí být lidi, kteří jsou uchopitelní v praxi. A myslím si, že i tam je trošku dluh vůči těm studentům. My jsme si dělali takový jako jenom malinký průzkum a skutečně na to, že chybí nebo že je ne úplně dobrá, a teď pokud jsou tady že z fakult, neberte si to úkorně, prostě, tak to je odezva těch mladých, že není úplně dobrá ta praktická výuka, že přeci jenom tohle to jim tam jako chybí. Takže myslím si, že je třeba už začít tam. Protože tam potom zase můžeme sehnat a motivovat ty lidi, který potřebujeme do těch příslušných oborů, kde nám to chybí. Děkuji. Jenom odpovím, jak je to u nás s těma sankcema. V České stomatologické komoře je to tak, že roky to bylo jako pro pozitivní za to kontinuální vzdělávání. To znamená, máme všechny výkony líp placený a řada výkonů je možná jenom, když děláte kontinuální vzdělávání. A teď jsme si to dali jako disciplinární delikt. Takže ve stomatologii to je tak, že kdo to teďka nesplní, tak mu hrozí podmínečný až zcela vyloučení z komory, což je trest smrti. Čili vlastně to kontinuální vzdělávání je horší, než nemít atestaci, protože to prostě nemůžete dělat. Bez toho. Čili to je jako by v tom jsme jenom přivostřili a myslím si, že tak
kolegové, samozřejmě Česká lékařská komora se může rozhodnout sama, ale má stejný, je podle stejného zákona zřízena. Jenom můžu poslední, já jsem se chtěla ještě něco zeptat, vy jste to, já nevím, jestli jsem to dobře pochopila. Je de facto jakoby všude atestace? Já jsem totiž, když jsme se tak o tom jakoby mluvili různě, tak jsem měla informaci, že třeba v některých státech je jakoby vlastně proto, aby mohl lékař pracovat samostatně, tak musí teda splnit penzum, to takzvané kolečko, ale že teda nedělá zkoušku, že je puštěn vlastně do praxe tím svým školitelem a ten za něj nějak zodpovídá. Je to někde, nebo se všude dělají zkoušky? Ta věc je, já můžu říct stomatologii, že mám na starosti to nějakou tu unifikaci toho jedna, protože je to strašně těžký, protože v Evropské unii nejsme integrovaní ve zdravotnictví, zjednodušeně řečeno. Jo? Čili lidi mají pocit, že jsme v Evropské unii, jako jsme třeba v registraci počítačů, ale tak to není. Ty zdravotnické systémy jsou samostatný, ale něco jako atestace je ve většině zemí, ale dramaticky se to liší. Takže já třeba, když řeknu příklad, tak my máme tu jedinou státní atestaci ortodoncii rovnání zubů, ale třeba teď řešíme na úrovni Evropské unie, jestli pro tu ortodoncii vůbec musí být lékař, jestli v době dneska digitalizace to není něco úplně jako, že by ani nemusel mít tu medicínu. Jo? Čili ty zvyklosti jsou pak jiný a pak jsou opravdu země v kompetencích, kde to je jinak. Řada medicínských kompetencí je někde jinde. Abyste měli třeba představu, stomatologii si spousta lidí představuje jako vrtání zubů. A to třeba v Holandsku můžou dělat dentální hygienistky a hlavní stomatolog holandské dentální hygienistka, která nevystudovala medicínu. Jo? Čili ty systémy, takže nejenom, že nemá atestaci, ale dokonce ani nevystudovala medicínu a řídí profesory v medicíně. Jo? Čili ty věci jsou jakoby hodně jiný a ten systém toho osvědčení ve velké části zemí není státní, ale je komorový. A to myslím, že asi ta nejdůležitější věc, vždycky je tam nějaká forma zkoušky, ten mladý musí mít motivaci. Ale myslím, mně se zdá, že zásadně je jednodušší, když si to ty doktoři dělají sami a můžou možnost to poměrně rychle změnit, než když někdo řekne, že změní zákon 95, to se nám všem jako udělá špatně. A víme, že v poslední chvíli při posledním čtení, když se domluvíme, že bude 20 odborností, tak jich bude 120, protože najednou tam dojde k nějaký politický dohodě. Jo? Čili mě by se spíš zdála, než otázka, jestli zkoušet, otázka, jestli to mají mít doktoři víc v ruce, anebo jestli to má být na té politické reprezentaci. Jo? A my jako stomatologové v tom máme úplně jasno. My chceme uznávací komoru, my nechceme se státem nic. My si myslíme, že stát má dělat legislativu jako v Německu a Rakousku. S Německem a Rakouskem jsme tu komoru založili 1892 a chceme to dělat jako oni. Že my už nechceme žádnej stát. Sasové, který měli státní atestace, jako my už je nemají. Jo, čili, a to není ve zlým proti státu. Jo? My říkáme, tohle je naše dobrá kompetence, my víme, jak to má těžký vzdělávací odbor ministerstva, mě jich úplně líto, těch tam pár lidí. A vždycky, když s nimi něco řešíme, ty naše atestace, tak oni říkají, kdy se mi sejdou ty profesoři, kdy mi napíšou ty věci. Jo? A vedle toho, jak to jako běží rychle v té komoře, tak jako nebojíme se si tohle vzít. Jo? Stát má tolik jiných kompetencí, že... ale to je diskuze. Jenom poznámka k těm atestacím. V Rakousku je vzdělávací proces pod rakouskou Ärztekammer, čili skutečně lékařskou komorou. Ale paní doktorka Šepková se ptala na ty atestace a to Rakousko je například příkladem tím, kde ten školenec je u svého školitele. A tento školitel ho zná, zkouší v průběhu a pak ho vypustí a řekne, ano, tento může dělat tento obor. Tam není potřeba atestace, ale to je o té práci s tím školitelem. A když si představíte, toto nemůže být třeba v terénu, v pediatrii, ve všeobecné lékařství, ano, co znamená ta praxe, když tam máte 30 pacientů, 40 pacientů denně a máte u každého vysvětlovat školenci, čili ono je to o něčem jiném. Není to tak jednoduché. Proto také ne každý praktický lékař, ne každý PLDD v té původní verzi si vezme školitele. Podívejte se, kolik vašich lékařů je zároveň školitelů mladých lékařů, mladých, kteří by chtěli dělat pediatrii v terénu. Že? Čili to je velikánský problém, protože a i u nás víme, když mám vedle sebe školence, tak ten proces časově nabývá. Čili to je otázka pak, proč jsou dva školenci na jednoho školitele a diskuse, proč v některém oboru žádají tři a přitom je to předimenzováno a tak dále. To je o něčem jiným už potom. Pan profesor, ještě tamhle vidím.
Děkuju. Já bych od té pediatrie, kterou jsme tu diskutovali, přišel k něčemu, co by pediatrii opravdu strašně pomohlo, to je změna legislativy. Dám konkrétní příklad za ten náš obor. My potřebujeme v průměru, abychom udrželi systém pediatrické péče, jaká je doposud, 100 až 120 ročně atestovaných pediatrů. To znamená, že bychom potřebovali, aby do toho oboru šlo o něco víc lidí, protože částečně budou samozřejmě na těch mateřských a ve skutečnosti, budeme hodně upřímní, my máme ještě mnohem vyšší procento žen než mužů, než je všeobecní lékaři. A teď tady stojí moloch zákonů, který je naprosto šílený. Nám se sice na ministerstvu podařilo prosadit 100 rezidenčních míst, placených teda kmen až atestace, plus jsme schopni na fakultách přijmout dalších 20 ročně PhD studentů, kteří budou dělat dál v pediatrii, to je těch 120 lidí, ale rezidenční místa, které se mohou žádat, se žádají v březnu, schválený jsou v červenci, upozorňuji, podepsaný ministrem nejdřív v červenci a prachy jsou nejdřív uvolněný září, říjen. Každý trošku inteligentní student medicíny v šestém ročníku si hledá místo od ledna do března, aby strávil veselé svátky, myslím prázdniny, a pak někdy nastoupil. Ty naši se doví, že budou přijati někdy mezi srpnem a zářím. Takže je jasný, že ta rezidenční místa nejsou úplně obsazená, protože kdo by z nich čekal a jel na dovolenou do ciziny, když neví, že to místo, když se vrátí, dostane. Veškeré snahy posunout tento zákon o trošku, o 3 měsíce dozadu, abych tak řekl, aby se to dalo vyřešit a oni už šestáci věděli nejpozději z dubnu, že to mají jistý a pak si udělají, co chtějí, celý prázdniny, se nepodařilo. Moc prosím všechny, kteří mají kontakty na všechny směry od vlády, ministerstva, poslance, senátory. Tento zákon, vázaný na zákon státního rozpočtu, je pro pediatry smrtící, jednoznačně smrtící. Tak on je smrtící pro všechny. Nejenom pro pediatry, pro všechny. Tak ještě pan docent, pan profesor Zvěřina. Já budu velmi drzej a řeknu, že jako špičkový neurochirurg přesně vím, jak může špičkový neurochirurg vzniknout. To prostě víme všichni. A tady padlo spousta rozumných věcí. Za prvé, vzdělávání 3 instituce, 4 instituce. To je prostě legislativně špatný, je to strašně složitý a to je nesmysl. Lékařské fakulty, Česká lékařská komora ze zákona a tak dále. Každý se snaží pekuniérně se dostat do nějakých pozic, mít finance a tak dále. To se musí skutečně sjednotit, protože proč by neměla zodpovídat jen a jenom lékařská fakulta o kvalifikaci a tak dále. Víte, všechny ty kurzy, sbírání těch bodů a tak dále, to pro toho neurochirurga je potřeba, ale je to naprosto zbytečný, protože když musí vyrůst na pracovišti, kde se to umí a kde toho někdo ho to učí, jiná cesta není. A pak bohužel do celého toho systému, já jsem se strašně těšil v roce 90 a tak dále, že bude ten systém volný a tak dále, ale Klausův tržní mechanismus do toho vnes skutečně taky další bordel, abychom si to řekli jinak, to nelze říct, protože přeci spousta profesorů a spousta lékařů dělá ve fakultách, má svoje to a ještě má svoje ambulance a tak dále, proto aby si vydělal a tak dále. To je systém, který není dobrý. Já nevím, jak to udělat, nevím, jak to udělat, vím, jak má vzniknout neurochirurg. Ten může vzniknout jenom a tehdy, když je na pracovišti, kde se denně to dělá a kde vidí, jak se to má dělat. Samozřejmě nejenom na jednom pracovišti, dneska máme otevřený svět, musí projet ku země koule, to je jasný. No, tak to je asi komentář, prostě ten tržní mechanismus je velmi složitý. Já si dovolu vzít slovo, ještě bych komentoval
dvě věci. To celoživotní vzdělávání určitě je třeba, že jo? Protože jako skutečně existují lékaři, kteří se nevzdělávali od své atestace a je jim dneska 60, ale řekl bych jako příklad, není ten názor jednotný. Třeba na Vědecké radě České lékařské komory, nevím, kdo z vás tam byl, možná docent Býma, navrhl jeden člen, že vlastně u těch lékařů je to šikanování, že žádné jiné vysokoškolské povolání nemá takhle celoživotně nějaké vzdělávání a body. A to hlasování tehdy prošlo o pár bodů, že ty body zůstaly. Ale v České lékařské komoře je to tak, že ty body potřebuje člověk, aby se stal primářem a na nic jiného je nepotřebuje v tuto chvíli. Že jo? Sestry to úplně zlikvidovali, takže otázka, jak to udělat jako stomatologové, aby to trochu fungovalo a bylo to funkční. A druhá věc, já jsem rád, že existují v chirurgii taky takové příklady, jako ta kolorektální chirurgie, protože já sám si myslím, že je naprostý nesmysl ty speciálce v oblasti, kde o nemoce hromadného výskytu. Že? Když ty nemoci jsou časté, tak to musí umět prostě každý, kdo tomu je blízký. Že? A jako určitě ty speciálce by měly být tam, kde je o nějaký instrumentálně komplikovaný výkon, o menší počty pacientů, a to je cesta, jak ten počet jak oboru snížit. Takhle. Já ještě řeknu jedno, vlastně z tom vzdělávání ještě jedna taková pekelná věc, kterou my jako komora se taky snažíme získat uznávací, o který se tu neřeklo, a dneska významná část lékařů, kteří vstupují do toho systému, jdou přes aprobační řízení. A to je další jako věc, kterou my jsme si jako stomatologie, když jsem přebíral komoru, tak jsme to měli 2000 zubních lékařů pracujících na černo, 8000 legálně. Dneska vlastně jako ten počet, jako myslím, že ilegálních je poměrně nízkých ve spolupráci s policií ČR a zároveň mnohem víc lidí aprobuje, mnohem je úspěšných, protože pochopili, že to je, ale je to hodně tím, že se do toho zapojila komora. A k tomu trhu já bych se zastal jediný věci. Pro vaši představu, což myslím, že je v jiných oborech úplně nepochopitelný, jo. Ale ve stomatologii je v průměru každý víkend 10 až 15 vzdělávacích akcí. Jo, to je úplně mimo dimenze zbytku medicíny a je to ten Klausův trh, protože ty zubaři si to jakoby platí, u nás je jako hrozně těžký, všichni jako bojujou. Teď nás to zachránilo v době covidu, protože nám přestali brát, rozumíme tomu, na akreditované pracoviště univerzitní jako školence, ale je tolik soukromých pracovišť s velmi dobrou reputací, kde ty lidi si to hrozně rádi platí. To znamená, oni mají třeba možnost jít skoro zadarmo na univerzitní pracoviště a někde zaplatit 100 000 a oni mají frontu na těch 100 000, protože říkají tam fakt, jako to mají celý připravený a ty doktoři, aby si udrželi ty lidi. A ten trh v tom jako báječně funguje. A dneska je to vlastně, ty doktoři dělají, nám třeba teďka učí jakoby první naši atestaci, kterou jsme jako obnovili, u nás tam nejinak, jmenuje se to praktické zubní lékařství, zkouška, to je jedno. Ale vlastně ty nejlepší tam se snaží mít přednášku, protože aby se uvedli u těch mladých, jak vlastně ty kurzy dělají dobře, a z toho pak budou žít do konce života. U nás třeba za přednášku, až přednáším ve všeobecné medicíně, jak je to jakoby čest nebo 300 korun. U nás ve stomatologii je za kurz 20 000 korun má přednášející. A když ty kurzy máte každý den, tak je to profese, ale musí to vypadat. Takže to jsem jenom chtěl trošku se obhájit. Já vím, že to složitý ty peníze, Klausův systém, ale vlastně hodně vyřeší, když vlastně učitelé se platí. Já se těším na konkurenci institucí, jak se budou přetahovat o nejlepší učitele, který dneska vlastně nemají cenu, protože nemůžou změnit místo, kde jsou. Jo? A kdežto u nás vlastně můžou. Tak jsem využil čas. Já se omlouvám, já jenom konkrétně bych ráda zareagovala na ty rezidenční místa, proč teda jako máme takzvaně málo školitelů. Ono, když se ohledneme do roku 2017, kdy byl zrušený obor, tak jsme jich měli asi 200 a měli jsme dalších asi 100 zájemců. To znamená, bývali bychom měli už tehdy kolem 300 školitelů. Jsem řekla školitelů. Došlo ke zrušení oboru a došlo de facto ke zdevastování této školící sítě, protože my jsme nesměli ani si žádat o rezidenční místa, protože následníkem předchozích dvou oborů byl jenom jakoby nemocniční lékař. Takže tam se to vlastně strašně zdrželo. Naši kolegové byli těžce otrávení z toho, že najednou mají zakázáno se uvolnit méně cený a nesmí teda školit. Takže naší iniciativou to ministerstvo vrátilo, že pak už jsme mohli školit. Další věc je, že proces akreditací, otázka 6 měsíců až roku někdy, no to si myslím, že toho kolegu musí nutně otrávit, teda jo, ještě kromě toho, když jsou to prostě ty administrativní věci. Další věc, já si úplně nemyslím, že důvod k tomu je, že to takzvaně zdržuje. To prostě já školím dlouhodobě, mám opakovaně rezidenty, když si v tom člověku dělá systém, tak prostě tohle to určitě není podle mě hlavní důvod.
Jeden z důvodů mohou být finance. Já, když jsem obhajovala obor, tak jsem se dozvěděla z poslanecké sněmovny, že já a kolegyně si vyděláváme na rezidenčních místech miliony. Takže jenom pro představu, kdo nemá rezidenční místa a neví, jak to je, já mám v současné době dva rezidenty, což je strop, víc mít nemůžu. Mám jednu dívku, která ještě teda stihla do oboru PLDD, dostala jsem na ní dotaci a teď nevím, jestli 38, 40 tisíc, já se přiznám, že na tohle jsem, ale berme teda, dejme tomu 40 tisíc. Dostala ode mě tehdy strop, co se mohlo dát jako plat rezidenta, pak je tam takzvaná odměna školitele, pak platíte samozřejmě vybavení ve smyslu pláště a tak dále a platíte stáže. Stáže v nemocnicích stojí, když to dobře vypadá, 5 až 7 tisíc měsíčně. Takže už tehdy jsem ne, že vydělávala, ale doplácela. Teďka teda mladá paní je na mateřské, nebo vrátila se z mateřské, takže jsem jí 2 roky vlastně neměla. A protože teď minimální plat z ministerstva je danej 27 500 a ta dotace se nezvedá na tu kolegyni, tak když si to spočtete, tak z hrubého jenom zda je kolem nějakých 630 tisíc a zbývají mi 4 tisíce na všechno ostatní. Takže je to naprostej nesmysl a myslím si, že když ano, budu si vychovávat svého vlastního nástupce, budu do něj klidně investovat, nemám s tím problém. Ale jestli mám vychovávat nástupce pro takzvaně stát nebo pro ten systém, no tak to asi většina lidí charitu dělat nechce. Já ji teda dělám. Jo? A vím, že je víc i takových kolegů. Jo? Takže podle mě spíš administrace, peníze, který nevyváží tu obrovskou zodpovědnost, kterou máte, že? Protože jako osoba, ano, nemocnice má samozřejmě taky zodpovědnost, ale já ji mám jako osoba, případně, že mi ten mladý někde něco zmastí, tak já to pak odnáším, že jo, takže tohle to jsou ty důvody, ne, že bychom neměli čas a chuť se věnovat. A další věci, a to je na ministerstvu a žádali jsme to, když si vezmete, že já tu mladou paní mám od roku 2017, byla 2 roky na mateřský, teďka se rozhodla, že půjde jenom na půl úvazku, takže já ji budu mít další 3 roky. Teď jsem teda vzala chlapce, slíbil mi, že na mateřskou nepůjde, takže toho teďka budu mít těch 4,5 roku a já nemůžu vzít nikoho jiného. Takže ta dívka mi sedí na ty mateřský dovolený, ale já po tu dobu bych klidně mohla částečně školit někoho dalšího, že by se mi tam protočili, ale díky zákonu a to nejde. Takže tohle jsou spíš ty konkrétní potíže. Zdá se, že jsme asi vyčerpali diskuzi i sebe. A myslím, že asi správný čas asi poděkovat všem, kteří dneska tady diskutovali, poděkovat vám a využít asi kuloárovou diskuzi. Předám ještě slovo panu profesoru Svačinovi. Tak já děkuji za to, že si Česká lékařská společnost mohla udělat určitý obrázek o názorech před dalšími diskuzemi s novým ministrem a tak dále. Jinak bych připomněl, že tady vepředu a ještě tamhle vpravo leží knížky z minulých klubů, takže si jistě všichni můžete vzít. Možná i 2, co tady zůstane. Pan profesor Zvěřina, ještě poslední. Krátkou komentář. Dneska Moravec má televizi ve 24, o mozku. Tak já to jenom dávám. Dobře. Tak máme nejméně 3 témata na kluby a na evangelisty pokyně po novém roce, takže se těším, že se s vámi setkáme. Jste zváni, kdo jste přítomní, na občerstvení a děkuji všem, kteří byli přihlášeni distančně za pozornost.